Jako loupne v tom tady dočista. To jsou takový divný prdy, že jak nám je ven. No a teď jde další a zase až vyjede, tak budu opět trhat papír. Ne, to, ale ono se tady to se úplně otřese. Já jsem strašně ráda, že to vidíme, no. Jo, protože, no, a jam.